Dobrý den, přátelé. Tak už jsme se zase přehoupli do druhé poloviny týdne a máme tu čtvrtek, tentokrát 9. června, což je 160. den našeho gregoriánského kalendáře. Ještě nejsme v polovině roku, protože do konce toho letošního nám zbývá ještě 205 dní. A svátek, svátek má dnes Stanislava, což je takové klasické české jméno, které má mnoho variací a všechny jsou příjemné. Jméno dokáže pohladit už jen svým zněním a nocitelka jména dokáže rozradostnit jen svou přítomností. Ženské křestní jméno Stanislava má slovanský původ stejně tak i jeho mužská varianta Stanislav. Jméno se vykládá jako tvrdý bojovník, respektive tvrdá bojovnice, anebo také staň se slavným či slavnou. Základem jména je staroslovanské jméno stano, tedy pevnost, tvrdost, nebo také stanoviště či tábor, a slovo sláva, které má stejný význam jako dnes. Jméno je oblíbené také u našich slovenských sousedů nebo v balkánských zemích. Jméno Stanislava neužívá jen čeština a slovenština, ale také bulharština, ruština, němčina či švédština. A i polština zná jméno Stanislava, jen se píše s přeškrtnutým L a dvojitým V. Jméno Stanislava nosí u nás 21 585 žen. A tudíž se jedná o 65. u nás nejčastěji používané jméno. Zachováme zavedené schéma a podíváme se na skok do historie. V roce 1468, během česko-uherských válek, skončila bitva o Třebíč, kde se utkal Matyáš Korvín s vojskem Jiřího spoděbra. Roku 1934 Československá republika uznala de jure Sovětský svaz. A 9. června 1958 v amfiteátru zámecké zahrady v Českém Krumlově zahájilo činnost otáčivé hlediště premiérou hry Gintera Weisenborna Stracená tvář. V ten týžden roku 1970 při povodni na Jižní Moravě zahynulo 34 horníků dolu Dukla Šardice, do kterého se vylil Šardický potok. A v roce 1972 proběhl pevný sjezd Československé strany Lidové. Strana jednoznačně podpořila politiku KSČ. Předsedou Československé strany Lidové byl zvolen Antonín Pospíšil, čestným předsedou Josef Plojhar. Kdyby někdo nevěděl, co je to za politickou stranu, tak je to ta, která si po listopadu 1989 přidala do názvu KDU, aby nějak zamaskovala svou kolaborační činnost před listopadovou KSČ. Že se ale chová furt stejně, je zřejmé z toho, že se vždy přilepí na vítěze voleb a díky tomu pak sosá a sosá. Radši už to nechme a vrhněme se do víru mediálního prostoru, protože už nám zbývá necelá hodina a to je secakramenský krátký čas. Hned na začátku si dáme článek amerického spisovatele a investigativního historika Erika Zuese, ten článek se objevil na CZ24. Tajná válka Spojených států a Velké Británie proti Evropě. Je dobře zdokumentovaná, ale málo známá. A k jejímu pochopení jsou nezbytné určité koncepční a historické souvislosti. Z historického hlediska národy, které mají stejnou měnu, proti sobě neválčí pokud jeden z nich není kolonii druhého a není, jako byly americké kolonie v roce 1776, v revoluci, aby si proti imperialistickému z nich vymohl nezávislost. Mít společnou měnu je tedy silným, nikoli však rozhodujícím faktorem směrem k míru mezinárody. Velká Británie má svoji Libru, EU, tedy Evropská unie, má své euro, a spojené státy, tedy Amerika, má svůj dolar. USA a Velká Británie nyní vedou válku proti Evropské unii, aby pomohli do budoucna prodloužit stávající dominanci dolaru, tedy Ameriky, jako hlavní světové rezervní měny. Budoucí politickou a finanční nadvládu Ameriky, směřující v konečném důsledku k ovládnutí všech národů americkou vládou, což prakticky znemožní OSN a její dosavadní ochromenou roli autoritativního zdroje mezinárodního práva, zákonů, které se řídí nikoli uvnitř národů, ale mezinárody a nahradí stávající soubor mezinárodních zákonů. Mezinárodním řádem založeným na pravidlech. V němž bude tato pravidla určovat americká vláda. Jde o mezinárodní boj za nahrazení OSN a všech mezinárodních zákonů globální diktaturou, buď ze strany USA a Velké Británie, nebo ze strany USA a EU. Všechny tyto tři měny jsou však dohodnuty společně, aby zabránili tomu, že by nad mezinárodními zákony někdy měla kontrolu OSN a její agentury nebo cokoliv jiného než národy, které jsou v americké vojenské alianci, kterou je Severoatlantická aliance NATO. NATO má být rozšířeno, aby se zvýšila dominance vlády USA a amerického dolaru, a tím se oslabila autorita OSN a její již tak ochromená a stále slábnoucí moc. Britská aristokracie převzala kontrolu nad americkou zahraniční politikou 25. července 1945, kdy na postupinské konferenci americký anglofil generál Dwight Eisenhower podpořil nepřátelství Winstona Churchilla vůči Josefu Stalinovi tím, že naivnímu novému americkému prezidentu Harrymu Trumanovi, který Eisenhowera prakticky zbožňoval, řekl, že buď USA nakonec dobudou Sovětský svaz, nebo Sovětský svaz dobude Ameriku, a tak se zrodila studená válka v Trumanově hlavě, když se tohoto dne rozhodl souhlasit s Eisenhowerovým názorem a zahájit to, čemu se začalo říkat studená válka, aby nakonec zdobil Rusko. Truman pak v roce 1948. Podpořil plán generála George Marshalla, takzvaný Marshallův plán, který měl poskytnout miliardovou americkou pomoc na obnovu jakékoliv evropské zemi, která by se postavila na stranu Ameriky proti Sovětskému svazu, aby byla v budoucnu nastolena plánovaná všeobjímající globální diktatura USA, ovládnutí světa americkými miliardáři a jejich korporacemi. Zejména umožnění přístupu k přírodním zdrojům všech zemí. V roce 1949 pak byla vytvořena americká vojenská aliance NATO, aby pomohla při zamýšleném protikomunistickém, ve skutečnosti protisovětskému svazu, konečném dobití, které mělo být završením amerického dobývání celého světa. Následně americká CIA združila Evropské spojence Ameriky do organizace, která se nakonec stala Evropskou unii, aby byly evropské národy vojensky i ekonomicky ovládány z Washingtonu. Avšak zatímco dříve byla Evropská unie kontrolovaná americkou vládou téměř stejně, jako je kontrolována americká protiruská vojenská aliance NATO, nyní tomu tak již není. Proto britská aristokracie v letech 2016 až 2020 vedla tajnou kampaň, jejímž cílem bylo úplně odstranit Velkou Británii z EU a dosadit na Downing Street 10 premiéra Borise Johnsona, aby provedl Brexit, britský odchod z EU, tak, jak to britští miliardáři považovali za správné. A zachoval tak pro anglosféru USA a Spojené království kontrolu nad světem, na rozdíl od způsobu, jakým tehdejší britská premiérka Theresa Mayová vyjednávala s EU, což by oslabilo nejen americkou kontrolu nad Evropou, ale také kontrolu Spojeného království nad Evropou, kterou kontroluje pouze nepřímo na základě svého zvláštního vztahu s vládou USA. Stráta hlasovacího práva v EU byla pro Spojené království zanedbatelná ve srovnání s tím, jak se moc Spojené království nad EU zvýšila díky jeho jedinečnému spojenectví s americkou vládou, která EU ovládá. To představuje nezbytné pojmové a historické pozadí, abychom pochopili následující. 15. května Kit Klarenberg na severu. The Grey Zone. zveřejnil článek Operace překvapení a na základě uniklých soukromých dokumentů prokázal, že autentické spiknutí kliky mimořádně dobře propojených osob v Británii, britského Deep State, odpovědného pouze britským miliardářům a dědičné aristokracii, skutečně zosnovalo pát Terezy Mayové, z funkce premiérky a její nahrazení Borisem Johnsonem. Aby Spojené království již nebylo spojencem EU, kromě toho, že je EU nadřazeno, a to kvůli jedinečnému spojení Británie s její bývalou kolonií Amerikou. Aliance pěti očí udržuje svobodný svět svobodným, co to ale znamená. Slovo svobodný je ve skutečnosti lež, ve skutečnosti je to opak svobodného, je to zotrčení voličů a daňových poplatníků americkým a britským vojenskoprůmyslovým komplexům neboli MIC. Poté, co v roce 1991 skončila platnost smlouvy o založení vojenské aliance Varšavské smlouvy, která byla zrcadlovým obrazem amerického nato, a nyní znamená pouze vládu amerického režimu nad světem prostřednictvím jeho psychopatické aristokracie, která ovládá své výrobce zbraní a profituje z nich, zatímco jejich veřejnost za to platí daněmi, destrukcemi a mrtvolami. Znamená to přesně to, co původce tohoto spiknutí Cecil Rhodes poprvé prohlásil v roce 1877, a skutečně to představuje zvláštní vztah který Spojené království a USA udržují od chvíle, kdy byl tento zvláštní vztah konečně a plně zaveden a plně funkční, počínaje 25. červencem 1945, kdy Truman uvedl Ameriku na tuto osudovou cestu na dobití celého světa. Rodézovu vizi budoucnosti světa a způsobu, jak Rodés vytvoří organizaci, která ji má uskutečnit. Zde je z onoho historického rodesu a prohlášení z roku 1877. Tvrdím, že jsme nejlepší rasou na světě a že čím větší část světa obýváme, tím lépe pro lidstvo. Proč bychom neměli založit tajný spolek s jediným cílem podpořit britské impérium, a dostat tak celý necivilizovaný svět pod britskou nadvládu za účelem obnovení Spojených států, aby se anglosaská rasa stala jediným impériem. Co bylo hlavní příčinou úspěchu římské církve? Skutečnost, že v ní našel uplatnění každý nadšenec, nazvěte to, chcete-li, každý šílenec. Vytvořme stejný druh společnosti, církev pro rozšíření britského impéria. Založení, podpora a rozvoj tajné společnosti jejím skutečným cílem a účelem bude rozšíření britské nadvlády po celém světě, zdokonalení systému emigrace ze Spojeného království a kolonizace všech zemí kde je možné získat prostředky k obživě pomocí energie, práce a podnikavosti britskými poddanými a zejména obsazení celého afrického kontinentu, svaté země, údolí Eufratu, ostrovů Kypr a Kandie britskými osadníky, celou Jižní Ameriku, ostrovy v Tichomoří, které dosud nebyly v držení Velké Británie, celé malajské souostroví, pobřeží Číny a Japonska, Konečné obnovení Spojených států amerických jako nedílné součásti britského impéria, zavedení systému koloniálního zastoupení v císařském parlamentu, který může směřovat ke stmelení nejednotných členů impéria, a konečně založení tak velké mocnosti, která znemožní války a podpoří nejlepší zájmy lidstva. Konec citátu. To měl být a je základní kámen obnoveného Deep State britského impéria. Rodésova věta nejlepší zájmy lidstva ve skutečnosti vyjadřuje jeho rasisticko-kulturní názor. V konečném důsledku je to tvrzení, že vláda jejího veličenstva bude lépe vládnout mezinárodním vztahům, než by kdy mohla být jakákoliv alternativa, například záměr FDR na ozbrojenou OSN. Ačkoliv Rhodes chtěl, aby mezinárodním vztahům vládla britská aristokracie, FDR chtěl, aby jí vládla OSN, která by byla ozbrojenou demokracií nebo federací národů. Hitler měl svou vizi tisícileté říše, ale Churchill, který byl zaníceným Rodesistou a který byl Rodesovým chráněncem, Upřednostňoval naopak britskou verzi takového všeobjímajícího globálního impéria, a toho mělo být dosaženo zapřažením britského impéria do hřbetu mnoha silnějšího amerického koně. Rhodes už v roce 1877 věděl, že jen tak může britské impérium úspěšně pokračovat i v dalších staletích. V současné době se EU potápí, protože přistoupením na americký požadavek zastavit dovoz plynu a ropy od hlavního dodavatele EU, jímž je Rusko, prudce vzrostou náklady na energii v celé EU a zničí její ekonomiku. A to je strategie Bidna a Johnsona. Biden je stejně jako byli Obama, Trump, Bush 1 a 2, Clinton a Reagan. Vlády USA i Spojeného království jsou rodezistické. To neznamená, že se v každé věci obě diktatury shodnou, ale že se téměř vždy shodnou a když se neschodnou, britská vláda nepopostrkuje svého amerického koně, aby se vzepjal a schodil svého britského jezdce, protože tito britové vědí, že jízda na americkém koni je jediný způsob, jak mohou pokračovat v britském impériu v takovém rozsahu, jakým jim byl po druhé světové válce umožněn. Rodezisté a jejich pěti oká aliance. Prince také označuje jako anglosféru, což je další výraz pro to, co Rodés prosazoval. Jsou realisté, kteří se snaží prodloužit na co nejdelší dobu do budoucna své společné a kolektivní aristokratické vykořisťování celého světa. To znamená držet Evropu při zemi, stejně jako všechny ostatní země mimo ni. To platí zejména ve vztahu k Německu, které je průmyslovým gigantem EU. Jak uvedl deník New York Times 5. dubna tohoto roku. Německo již snížilo svou závislost na plynu z Ruska z 55 o 15%, takže v prvních třech měsících roku klesla na 40%, uvedlo ministerstvo energetiky. Vedoucí představitelé průmyslu se však postavili proti uvalení sankcí na ruský zemní plyn. Zavření kohoutků by způsobilo nevratné škody, varoval Martin Brudermiller, Generální ředitel společnosti BASF, výrobce chemikálí se sídlem na jihozápadě Německa. Přechod od ruského zemního plynu k jiným dodavatelům nebo přechod na alternativní zdroje energie by si podle něj vyžádal 4 až 5 let, nikoli týdnů. Chceme slepě zničit celé naše národní hospodářství. To, co jsme budovali celá desetiletí řekl pan Brudenmiller minulý týden v rozhovoru pro Frankfurter Allgemeine Zeitung. Na nátlak Bidenovy administrativy a navzdory německému veřejnému mínění a prozbám německých podniků všech velikostí, aby to nedělali, Německo zrušilo nedávno dokončený mamutí plynovod Nord Stream 2 z Ruska do Německa, který by snížil ceny plynu v Evropě. Místo toho se očekává, že se tyto ceny brzy zdvojnásobí a téměř celá EU bude mít z takových rozhodnutí Německa a dalších zemí EU velký negativní dopad. Je to válka Spojených států a Spojeného království nejen proti Rusku, ale i proti Evropě. O tom ve skutečnosti mluvil Gwityan Prince vůdce jejich spiknutí, který mluví na videu na YouTube. V Klarenbergerově článku se o Rodesovi nic nepíše, ale to, co princ říká v tomto svém videu na YouTube, je rovněž zcela v souladu s Rodesovým plánem, o němž Klarenbergův článek odhaluje spoustu soukromých důkazů. A američtí evropští poskoci dělají vše proto, aby prosadili americkou vládu, Přestože britská aristokracie v určitých detailech hluboce nespokojena s tím, nakolik EU nedělá vše, co po ní britští aristokraté chtějí. Britští aristokraté vědí, že vzepření se americkému koni by způsobilo, že by z něj byli schozeni. Proto se raději rozhodli na něm zůstat a pouze ho pošťouchnout, kdykoliv chtějí drobnou změnu jeho směru. A to je to, co Prince prosazuje proti EU, na své kolegy a studenty. A to vysvětluje zde odkazovanou dokumentaci o válce USA a Velké Británie proti Evropě. Je to jejich válka s cílem udržet Evropu na dně a celý zbytek světa mimo ní, a pouze Británie je stále v sedle amerického koně, který vede k trvalému vítězství proti veřejnosti všude na světě. Jde o pokračování washingtonského konsensu. Kleinbergův článek obsahuje spoustu fascinující dokumentace, například fotografii princova e-mailu datovaného 22. září 2018 ve 4 hodiny 53 minut jistému Žilienu Blackwellovi, v němž svého kamaráda oslavuje trupere, což je odkaz na vydavatelskou minulost ve speciálních jednotkách SAS. A děkuje mu za jeho nesmírně vítanou a velkorysou ochotu pokrýt ušlý příjem za fakticky první polovinu tohoto finančního roku, aby princ mohl skonstruovat nahrazení Terezy Mayové Borisem Johnsonem. To vše by bylo velmi usvědčující, kdyby Velká Británie nebyla diktaturou a princ sám nebyl jedním z klíčových agentů této diktatury. Zajímavé je, že organizace, v níž princ hovořil veteráni pro Británii, Jejímž je princ členem představenstva, byla 5. prosince 2017 odhalena jako skupina Dark Money, která stojí v pozadí finančních sponzorů konzervativní strany Spojeného království a republikánské strany USA. A skupina, která to odhalila, byla Open Democracy, která je sama financována především Labour stranou Spojeného království a demokratickou stranou USA, ale také některými středovými, to jest protitrampovskými finančními podporovateli republikánské strany USA. Jinými slovy, otevřená demokracie je financována miliardáři jak v Americe, tak v Británii. V obou zemích je podmínkou členství v diktátorské třídě, národní aristokracii, být miliardářem nebo se k tomu blížit. Veřejnost je pouze jejich přísavkou, kterou je třeba manipulovat prostřednictvím propagandy z jejich médií, jakkoliv alespoň někteří z miliardářů chtějí, aby byla vysávána. V důsledku toho probíhá neustálá soutěž mezi konzervativními a liberálními miliardáři s cílem zvolit do celostátních funkcí pouze politiky, kteří jsou podporováni alespoň některými z miliardářů. A jednou z věcí, kterou všichni miliardáři financují, je propaganda ve prospěch udržení USA a Spojeného království na vrcholu, vládnutí zbytku angosféry a udržení Evropy ve všech ostatních zemích na dně. Poněkud dlouhé, ale zajímavé, není liž pravda. A teď jedna kosa z ostra. Flash s ukrajinským obilím se to má takto. S ukrajinským referováním o průběhu války a souvisejícími peripetiemi po všech těch pseudoinformacích, respektive propagandě a lahadí ostrov, superletec, duch Kijeva, evakuovaných z Azovstalu, a velmi pravděpodobně i daleko závažnějších případech, které samozřejmě přebírá velmi ochotně západní, český, slovenský informační svět, aniž by zapochyboval, cokoliv ověřoval a tak dále a tak dále, mám zcela zásadní problém. A ten se pochopitelně týká i případu vývozu ukrajinského obilí, kdy západ ukazuje na mozku, že ona je odpovědná za případný hladomor, protože Rusko brání otevření námořní cesty. Rusko si dalo celkem tři podmínky, aby ukrajinské obilí mohlo námořní cestou z Oděsy nebo Nikolájeva, které ještě Kiev kontroluje volně do světa. Odminování přístavů, zrušení sankcí vůči Rusku, ruská kontrola lodí plujících do ukrajinských přístavů, že nevezou zbraně a munici. Pokud jde o ono odminování, když se část námořních min po velké bouři odtehla od kotevní řetězů a vydala se na nekontrolovanou pouť Černým mořem, obvinil je v Moskvu, že jde o její miny, kterými ohrozila Ukrajinu. Nyní ovšem prohlašuje toto. Ukrajinské ministerstvo zahraničí to odmítlo jako prázdná slova a uvedlo, že potřebuje větší bezpečnostní záruky. Vyjádřil obavy, že by Moskva mohla využít koridoru k postupu na Oděsu. Takže je jasné, kdo ty miny vypustil. Že Rusko žádá zrušení sankcí, nebo alespoň její části, a diví se někdo. Je to Rusko, které by v čem si mělo vyhovět. Proč by dělalo nějaké ústupky, když je stále více sankcionováno? A třetí požadavek. Kontrola obsahu lodního prostoru při plavbě na Ukrajinu. A kdo by nejednal stejně? A co na to Ukrajina? Tohle. Rovněž zmínil test Peskov, že ukrajinské lodě by se měly podrobit kontrole ruské armády, aby se ujistila, že nepřevážejí žádné zbraně. To se setkalo s odporem podle ukrajinského velvyslance v Turecku Vasila Bodnara si Rusko klade nepřiměřené podmínky. Za mě je přesně zde zakopaný pes, ale my slyšíme o světovém hladomoru, za který prý je odpovědno Rusko. Takže si dáme šéfa Ukrajinské rady obrany Danilova, jak on vidí export ukrajinských zemědělských komodit ze země. Tak jak to popisuje ukrajinský web strana.ua. Tajemník Rady národní bezpečnosti a obrany Oleksej Danilov řekl, že problém s vývozem obilí se nevyřeší, dokud nebude Ukrajina v bezpečí. Řekl to ve vysílání Teletónu. Pokud se nevyřeší otázka, že naše země bude bezpečná, žádné zrní se nikam nedostane, protože pro nás je otázkou číslo jedna bezpečnost, řekl Danilov. Tajemník Rady národní bezpečnosti a obrany také dodal, že problém je pod kontrolou, protože nikdo nechce, aby byl ve světě hlad. Obvinil také Rusko, že vytváří umělé překážky ukrajinskému exportu, aby si pro sebe uchvátilo tech a pak nás vydíralo kvůli nedostatku potravin. Nevím, jak to čtete vy, ale já takto. Dokud nedostaneme, co chceme, tedy Rusko před námi nekapituluje, tak obilí nebude. Jiný výklad mě nenapadá. Ale třeba chybuje má nedostatečná fantazie. Takže takhle nějak je to s tím světovým hladomorem a Ukrajinou a jejím obilím v kostce. A přidám ještě jednu grafiku, kterou jsem dnes objevil na jednom webu. Popisuje výživovou situaci na Ukrajině, jak ji vidí světový potravinový program. Situace žalostná a neradostná být zelenským, starám se prvoplánově o pořádné nakrmení svých vlastních občanů a až potom něco vyvážím. Protože čísla říkají, že 7,8 milionů lidí je podvyživených. Mezi dětmi do pěti let 8,2% má hlad a 22,9% je chronicky podvyživených. Na ferovku dodávám, že u té grafiky postrádám zásadní údaj, ke kterému roku se ta data váží. Umím si představit, že jde o stará čísla. Nicméně, že by se situace v posledních letech nějak razantně vyvíjela k lepšímu, pochybuji. A nakonec přidám takový bombónek o kievském válečném zpravodajství a jeho přesnosti. Koncem minulého týdne generální štáb ukrajinské armády hrdě mimo jiné oznámil, což iniciativně převzali okamžitě české informační kanály, že jeho síly sestřelili další ruskou stíhačku a přidali foto. Ukázalo se, že opravdu ukrajinská protizdušná obrana sestřelila MIG-29 s evidenčním číslem 38. Jenže to éro původně v celé kráse vypadalo a fotka následuje. Pokud byste si mysleli, že vás tahám za fusekly, tak vás odkazují na článek serveru strana.ua. Ukázalo se, že letadlo sestřelené v neděli v západorožské oblasti bylo ukrajinské, nikoli ruské. Tak takhle se to má s tím vývozem ukrajinského obilí. Asi jako s tím sestřeleným letadlem. A teď jednou krátce. V rozhovoru pro televizní kanál Hýr TV to řekl předseda maďarského parlamentu László Kéver. Psychická adekvátnost prezidenta Ukrajiny vyvolává vážné pochybnosti soudě podle jeho způsobu komunikace se světovými vůdci. Komunikace ukrajinského prezidenta s hlavami ostatních států, včetně předních světových mocností, podle něj neobstojí před žádnou kritikou. Ať sledují události světové politiky sebevíc, víc, nespomínám si, že by se nejvyšší představitel země, která potřebuje pomoc a je v nesnázích, odvážil vystoupit proti komukoli, jako to dělá prezident Zelenský, který kritizoval nejen Maďarsko, ale také německého kancléře, řekl: Kever zdůraznil, že ti, kteří obvykle potřebují pomoc, mají tendenci zdvořile prosit, ale rozhodně nevyžadují ani nevyhrožují. Vyhrožují nepřátelům a těm, koho chtějí získat jako přátele, většinou nevyhrožují. Vyjádřil předpoklad, že důvodem mi mohl být nějaký osobní duševní problém ukrajinského prezidenta? Inu, možná duševní problém, možná bílý prášek. No jo, ale jen se obávám, že duševní problém bude mít, pokud ho už nemá, i náš prezident, který se s pravděpodobností hraničící s jistotou podle toho, jak se chová chystá toho ukrajinského skútra vyznamenat. A následuje skrytá pravda a Petr Pokorný. Proč platíme díky Babišovi a Fialovi Němcům výpalné 200 miliard ročně? Možná víc. Za co? Kdyby Babišova a Fialova vláda pracovala pro lidi, Mohli by důchodci jíst kaviár na zlatém podnose, maminky s dětmi mohly létat na Seychely a ještě by zbylo. Tak sakra, proč? Kdo za to může? Možná se někteří zeptají, kde se vzalo toto house numero. Samozřejmě z odhadů, protože vlády už dva roky tají, co se za prapodivným hospodařením ukrývá a proč údajně dle Fialy a Babiše musíme platit Německu, potažmo Bruselu a USA očkodné neboli výpalné. Několik údajů. Proč? Rusko plyn prodá Německu za 6 či 7 korun a nám ho prodá za výpalné za 25 až 27 korun. Proč Rusko prodává plyn Německu za 6 až 7 korun cirka a vláda platí za plyn do zásobníků na zimu až 730 korun jako výpalné. Proč cena za plyn je z dlouhodobých smluv pro Maďarsko 250 dolarů za tisíc kubíků a pro Německo 270 dolarů za tisíc kubíků za to cena v České republice je přes 1000 amerických dolarů za tisíc kubických metrů a cena stále stoupá. Proč? Výrobní cena elektřiny dle Pavla Tyka, če je 15 haléřů, my ale za naší elektřinu platíme Německu kolem 11 korun, protože máme nařízeno poslat úředně do Německa, kam nám ji zvednou na 11 korun a my Německu zaplatíme výpalné 11 korun cirka. Nový zákazník zaplatí při roční fixaci za elektřinu už 11 korun 22 haléřů za kWh. Prý musíme tvrdil Babiš se Šilerovou, nyní pěti koalice Fialova. Ale proč? Čeští občané musí platit extrémní účty za elektřinu dané burzou v německém Lipsku, protože by nám jinak Němci zastavili dodávky plynu, Aspoň to zní z úst vládních představitelů jenže. Podle renomovaného experta na energetiku Pavla Janečka je to naprostý nesmysl. Důvod? Přes Česko teče plyn také do Bavorska, takže by tím Němci odstřihli i vlastní spolkovou zemi. A nemožnost vyvázat se z Lipské burzy? Českou republiku nic nenutí k tomu, aby elektrickou energii prodávala přes Lipskou burzu, říká Janeček s tím, že je otázkou, zda má větší moc ve státě česká vláda nebo obchodní zájmy skupiny Čes. Doplňte také pražskou s německými cenami a dokonce víc. Český stát by se měl v prodeji elektřiny spoléhat sám na sebe, nikoli na evropský trh. Je absurdní, aby se ceny pro české spotřebitele odvíjely od pseudotrhu na Lipské burze a aby lidé za to platili extrémní peníze, řekl i bývalý vládní zmocněnec pro jadernou energetiku Míl v nedělních otázkách Václava Moravce. A Jan Skopeček z ODS v pořadu partie absurditu dohrál do totální zvrácenosti. Ten odmítl konec výpalného na Lipské burze s argumentem, že by se nám Němci pomstili a vypnuli by plyn, který od nich nakupujeme. Takže nechtěně přiznal, že skuteční náckové a vyděrači jsou opět Němci a nikoli Rusové. Tak kdo českému národu vysvětlí, co se s námi dva roky hraje a proč taháme za krátký konec a platíme a platíme? Navíc platíme stále měsíčně další výpalné Pfizeru a to už se mlčí, že v dividendách i ven dalších 300 miliard, ze kterých krmíme Západ například rakouskou spořitelnu, která si nechala podvodný název Česká spořitelna a desítky miliard ročně posílá do Rakouska. Tak toto vypadalo s dotacemi v roce 2016 za Babiše, potažmo později Schillerové, a dnes je to o výše plyn a elektřinu ještě horší. Lžou ráno, v poledne i večer, lžou víc než komunisti. Pejí nás Západ a Brusel dotuje tvrdí i soudružka Jourová. Jenom zapomenou říct, že v jedné položce ano a v padesáti proděláváme a těžce. Takže se Česká republika stala krmelcem a slepicí, co snáší zlatá vejce jako výpalné západní Evropě a USA a ještě nás znovu a znovu vydírají. To jsme vážně v roce 1989 chtěli, když jsme cinkali klíči. Co za to mají politici jako Babiš, Šilerová, Fiala, Rakušan, Pekarová, Jourová a další, kteří v tom jednoznačně jedou? Mimochodem, v okamžiku, kdy jsme o tom začali kolem roku 2014 psát, stala se skrytá pravda dezinformačním médiem, které prý poškozuje Českou republiku. Protože tato data lidé nesmějí vědět, jak zvala Vitovská na Okamuru. Sakra, jsme už vážně na likvidaci. A všimli jste si, jak jaderná baba Drábová bez servítek najednou drží hubu? Před dvěma roky jsem napsal tuto přesmyčku a dnes, v roce 2022, se zdá, že je to ještě horší. Zdá se, že i ti blázni z blázince se z toho blázince zblázní. A nyní se podívejme na naši největší energetickou firmu očima české věci. Firma Čes, sponzorem letošní Prague Pride. Na podporu rodiny peníze dávat nebude. Podpora LGBT +P agendy jako konstanta současných liberálně demokratických režimů. Energetická firma Čes, kde je většinovým vlastníkem ministerstvo financí, se stala sponzorem letošního festivalu LGBT komunity nazývané Prague Pride konkrétně podporou jakéhosi LGBT plus komuniky House. Firma ČES se v současné době zapsala do povědomí veřejnosti masivním zdražováním energií o stovky procent a vyplácením obřích odměn managementu firmy. To vše v době, kdy je většinová česká veřejnost háněná do uměle vyvolané chudoby a energetické krize. Žertem by se dalo říci, že čes lidem topit nebude, protože na jeho energie nebudou mít peníze, ale teplým lidem naopak přispěje i na topení. Většinový heterosexuál bude doma mrznout a sedět potně, a menšinový teplý braši budou řádit v teple a ve světle neonu. To je ten z posledních let, kdy české vlády a magistráty významných měst bez rozdílu na právě vládnoucí partaj zcela otevřeně podporují protirodinnou politiku prostřednictvím propagace globální LGBT plus plus agendy. Čtenáři si asi vzpomenou, že loni byla sponzorem Prague Pride Česká pošta, vysoce ztrátový podnik vlastněný státem, ministerstvem vnitra. Je přitom jedno, zda se jedná o levicové strany ČSSD, Zelení, Piráti, nebo formálně pravicové strany, jako jsou ODS, TOP 09, KDU a tak dále. Vždyť prvním pražským primátorem, který zaštítil Prague Pride, byl Bohuslav Svoboda z údajně pravicové ODS. Ať je tedy z oficiálních stran u moci jakákoliv partaj, tak podpora LGBT agendy zůstává nadále prioritou, Jelikož volby jsou již léta zjevně řízeny podle potřeby nadnárodních vládců naší země, tak u změna nastat nemůže. Lidé nespokojení s touto situací si tedy musí začít pokládat otázku, jak změnu špatné a jim otevřeně nepřátelské vlády provést. Čechy jsou naše země a jen my Češi bychom měli rozhodovat o naší budoucnosti. No, tak jdeme dál. Mám tu blok Michala Petra. Nastal bruselský ekonomický zázrak. Čím dáže je, tím lépe se úředníci v Bruselu mají. Bruselský zázrak. Lidé nekupují, firmy nevyrábějí, ale akcionářům raketově rostou zisky. Jak je to možné, když podle učebnic ekonomie je to nemožné? Jednoduše, novou bruselskou fintou, podle starého receptu chudým brát a bohatým rozdávat. A když raketově rostou zisky akcionářů automobilek, které přestávají vyrábět auta, tak je jasné, že půjde o desítky miliard eur ukradených Bruselem lidem z peněženek. Tak jsme se na to podívali, a nestačili jsme se divit, co všechno je v Bruselu možné, když je to přece všude jinde na světě nemožné. Abychom vše pochopili, musíme nejprve otevřít mezinárodně auditované účetnictví koncernu Volkswagen. V něm zjistíme, že celý Volkswagen vyrobil a prodal v roce 2021. O 2,4 milionu automobilů méně než v roce 2019 a o 600 tisíc automobilů méně než v roce 2020. Ačkoliv ovšem koncern Volkswagen vyrobil historicky nejméně aut, vytvořil historicky rekordní zisk a vyplatil historicky rekordní dividendu. Zisk Volkswagenu se zvýšil o 75%, tedy o 15 miliard eur. Zisk Volkswagenu se takto zvýšil, protože Volkswagen omezil výrobu levných automobilů, zejména Škodovek a Seatů, a místo nich vyráběl hlavně automobilky Porsche a Audi. Volkswagen, aby vytvořil tento svůj rekordní zisk, tak vyráběl hlavně ty nejdražší elektromobily. Ty nešly na odbyt a tak, aby si movití zákazníci tyto drahé elektromobily nakupovali, Dostali na každý jeden kus 9 000 eur, což je 225 000 korun, bruselskou nákupní dotaci. Volkswagen v tomto nejnovějším bruselském zázraku nejel sám. Všechny evropské automobilky vyráběly loni méně aut a vyráběly hlavně drahá elektroauta. Díky tomu si bohatí akcionáři automobilek připsali do svých kapes rekordní zisk plus 168% oproti roku 2020, tedy rekordních 134 miliard eur, což jsou 3 biliony 353 miliard korun. Zisku bylo dosaženo všude stejným bruselským principem – vyrábět ty nejdražší auta pro ty nejdražší kupce, kteří si je koupí, díky bruselské dotaci 9 000 eur na auto – Třeba jen v Německu se loni vyplatili tyto dotace na elektromobily více než 625 tisícům boháčům a milionářům. Obdobné dotace milionářům na elektroauta byly vypláceny po celé Evropské unii. Východní Evropan, když si koupil v Česku nové auto za 400 tisíc, musel z jeho nákupu zaplatit daň 80 tisíc korun. Německý milionář, když si koupil elektroauto za 625 tisíc, zaplatil za něj stejně jako Čech 400 tisíc, protože 225 tisíc dostal evropskou dotaci. Na pár milionů dotovaných elektromobilů pro evropské milionáře se tak každý chudý Evropan skládal po tisíci koruně. Všechny ty peníze, které Brusel svým elektrozázrakem Evropanům ukradnul, Nakonec skončili v kapsách akcionářů automobilek a ti byli tak chudí, že za svůj elektromobil dostali ještě bruselskou dotaci. Celý tento bruselský zázrak je dokonce absolutně protiekologický. Díky evropským dotacím se vyráběly hlavně drahé elektromobily a ty v sobě mají zabudovanou elektrobaterii o váze 750 kg. Obyčejný elektromobil pro obyčejné lidi v sobě mívá zabudovanou baterii o váze pouhých 250 kg. Ale takový elektromobil je neprodejný a i když se na něj uvalí stejně nesmyslné evropské dotace jako na drahé elektromobily, tak automobilkám nikdy nevidělá a budou na něm prodělávat. A z toho plyne, že se nám dějiny vrátily před velkou francouzskou revoluci, kdy lidé neměli na chleba a královna Francie, Marie Antoineta jim poradila: aby jedli dorty jako boháči, když už nemají na chleba. Ono nestačí, že Češi musí vyrábět ve svých elektrárnách levnou energii pro Němce, kterou si pak od nich musí kupovat zpátky za německou cenu. Ono už nestačí, že si Češi nebudou smět kupovat levný ruský plyn a ropu. Ono už nestačí, že Češi už nemají peníze na české potraviny a české byty. Ono se ještě chce, aby Češi a Slováci ze svých daní zaplatili západním boháčům jejich drahá neekologická elektroauta a sami se potom po jejich výrobě šli pěšky na pás trávy na pole. Od roku 1950 uživil vzdělaný a kvalifikovaný pracovník, ať už řemeslník, úředník, učitel nebo dělník, svoji manželku, své děti a pořídil si důstojné bydlení. Do roku 1990 uživili stejně kvalifikovaní muž a žena své děti, koupili si auto, dostali byt a pořídili si chatu. Do roku 2021 uživil muž a žena jedno dítě a dokázali splácet hypotéku i auto. V roce 2022 už muž a žena neuživí ani své děti, ani si nepořídí byt, ani si nekoupí auto. Tomu se říká bruselský pokrok. Naopak, do roku 1950 jezdili politici a vysocí úředníci do práce a na dovolenou vlakem, a tak akorát do Sedmihorek, k Máchovu jezeru nebo do českých lázní. Do roku 1990 jezdili papaláši na dovolenou tak akorát Škodovkou a nejdál do Jugoslávie. Do roku 2021 jezdili vysocí státní úředníci a politici po republice už Volkswageny a na dovolené už nejezdili, ale létali i několikrát do roka. Od roku 2022 budou noví bruselští papaláši jezdit po republice luxusními elektrolimuzínami značky Mercedes, BMW, Porsche, Audi a možná i Maybach a na dovolené asi léta soukromými tryskáči. A tomu se říká služba národu. Ostatně právě proto soudím, že Brusel musí stejně jako Marie Antoaneta zmizet v propadiští dějin ještě dřív, než se tam kvůli němu propadneme my. A teď plynule navážeme. Na mainstreamu jsem si přečetl, že Evropský parlament v úterý projednával návrhy tzv. klimatického balíčku. Už sám titulek byl úchvatný. Rána českému autoprůmyslu. Europoslanci schválili konec spalovacích motorů. Chystaný zákaz prodeje nových aut na benzín nebo naftu se netýká ojetých vozů. Musí ho ještě schválit členské země EU. Takže poslanci Evropského parlamentu schválili v úterý v podvečer návrh, který by měl od roku 2035 zakázat prodej nových osobních aut a lehkých užitkových vozů se spalovacími motory. Opatření, které předložila Evropská komise, se netýká ojetých vozů a musí být ještě schváleno členskými státy. Technicky nejde o přímo o zákaz prodeje, ale o radikální zpřísnění norem pro emise CO2. Ty mají přimět automobilky, aby přestali vyrábět auta se spalovacími motory a zaměřili se na elektromobily. Návrh je součástí klimatického balíčku, jehož cílem je výrazně snížit emise skleníkových plynů do roku 2030, aby do roku 2050 EU dosáhla uhlíkové neutrality. Europoslanci včera hlasovali o několika dalších legislativních návrzích z tohoto balíčku a některé vrátili do výboru Evropského parlamentu. Schválený návrh se týká jen nových vozů. Lidé by nadále měli mít možnost používat starší vozidla se spalovacími motory i si taková auta na trhu s ojetinami dál kupovat. Europoslankyně Martina Dlabajová za Ano označila schválený návrh za ránu českému automobilovému průmyslu. Doufá, že členské státy návrh nakonec zmírní. Po úterním hlasování bude následovat jednání zástupců Europarlamentu a Evropské komise se zástupci Rady Evropské unie, tedy členských zemí, tzv. trialog. Výsledný kompromis bude znovu potvrzovat parlament i rada. Když jsem jmenoval tu Dlabajovou, tak si uvědomuji, že nikde nebyl připojen seznam těch našich europoslanců, lépe řečeno eurohujerů, kteří hlasovali pro. Ale určitě se nespletu, když řeknu, že piráti a topáci. Ovšem, co ti ostatní? Pod vlajkou z modrého hadru se žlutou kružnicí z ostnatého drátu vzhůru ke světlým zítřkům. Jen nějak nechápu, pro koho tihle kývající hlupáci pracují. Ku příklad, na Čínu furt nadávají a přitom je víc než jasné, že to nakonec bude skvělej kšeft pro Čínu. Ta už dnes vyrábí lepší elektroauta než Evropa. Ať si kdo chce, co chce, kecá. A že budeme nadávat na to, že Škodovka přestane existovat? No a co? Laurin a Klement taky není stejně jako Praga, Walter, Java a tak dále a tak podobně. A stalo se něco? Nic, kromě toho, že spousta lidí přišla a ještě přijde o práci. Na druhou stranu slovy Švejka, který to nikdy nevysknul. To chce klid. Nikdo neví, co bude zítra na to žorce 2035. No a protože se blíží konec, tak si dáme něco pro odlehčení. Něco, co mi přišlo mailem. Němec vejde do baru a objedná si pivo. Barman mu praví 100 euro. A Němec je v šoku. Jak to 100 eur? Včera to bylo jen 10. No, ale dnes je to 100. A proč 100? Vysvětlím. 10 euro je pivo. Deset dalších na pomoc Ukrajině. 20 na pomoc evropským zemím, které uvalily sankce a nejsou členy Evropské unie. Dalších 10 na pomoc Spojenému království při úspěšné implementaci sankcí proti Rusku. Dalších 10 se posílá do balkánských zemí jako pomoc na nákup uhlí. No a zbylejch 40 eur na dotaci plynu pro evropskou unii a fond. Který pomůže zachovat sankce. Němec tiše vytáhnul peněženku, vyndal 100 eurovku a podal ji barmanovi. Barman sebral peníze, vložil je do pokladny a 10 eur mu vrátil. Němec je celý zmatený. Počkej, říkal si 100 eur, dal jsem ti 100 eur, proč mi vracíš 10? A barman na to, pivo už není. Tak to bylo z Německa a teď tu mám další krásnou věc, která mi přišla mailem a ta je od nás. Fotka SPZ na autě a na té se skví jedna a jedna jsou dva. Nejspíš chytrý pražák z opavy, s pravděpodobností hraničící s jistotou, minister financí. A abychom ten vtipník završili, tak mi někdo napsal, že Jourová by měla kandidovat na prezidentku. Musel jsem se štípnout a jít se podívat k oknu, jestli nejsou zamřížovaná, protože tohle by mohl vážně vnímat jen člověk na uzavřeném oddělení. A vyberte si v blázinci nebo kriminálu. Čas se naplnil. Zatím jen dnešního monitoru, takže před námi je loučení. Ovšem než se tak stane, tak si dovolím vám dát dvě informace. Dnes po 9. hodině, až skončí vysílání studia Beta, se studio Kalich vrátí, aby vám přineslo půl hodinku o politickém islámu a poté druhou část epilogu jako prologu Jana Kambela. Jehož první část jste měli možnost slyšet v nadstavbě monitoru v úterý. Mohu doporučit poslech každému, koho zajímá něco bližšího o Klauzi Švábovi. Tak to už je pro tuto chvíli opravdu vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi podle toho, co zvolíte, buď na dvě hodiny, nebo do pondělí, loučí, ovšem dáli a cenzor, Ivan Votava. Nasledanou.